Mám to. Čus, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa tady z Robloxu z Doors a dneska jsem tady s Movem Skeletonem. Ahoj. A vítáme vás u nového hotelového updateu. Konečně jsem přidala nový hotelový update. Vlastně já jsem to ještě nehrál, ale mělo by to být prej podle tady toho člověka hodně zajímavý. Nebo já nevím, jaký z toho máš pocity, protože on už to hrál, já ještě ne. Jo, já už jsem to hrál a... Je to lepší. OK, zase tady vlevo nahoře máte můj tab, vidět, já tady skryju můj chat. A jdeme do nějakého výtahu, nebudeme to zdržovat, jdeme dneska sem. Do tohohle výtahu, jinak doufám, že jste si užili intro, takový zajímavý. Ty nevíš asi o co se jedná, ale pak ti to klidně pošlu. Jdeme na to, já se mega těším, ale zároveň bojím, co tam bude novýho. Měli by tam mít asi nějaký nový mobky. Jo, jsou tam nějaký nový. Je, když vlastně se porazí... ten Siren Head, no. Prostě ty dveře 50, tak tam můžeš mít pak jakoby shop potom, okay. Že když si můžeš koupit vitamíny, nějaký šprhák, nějaký krvě. Jo, to jsem viděl, to jsem mi poslal, je to páně naštěstí hotel, musí. Jo, to. Hele, nový obrazy, Pepe. Jo, to jsi taky zapomněl říct, že to jsou nový obrazy. Hustý, Legal Mint, to je hustý. No nic, tak jdeme, hele. Já nevím, co mám jako čekat. Ale asi to stejný. Jo, to je nová místnost. A co je tohle? Zapalovač. Jaký kufřík? Zapalovač máš? Tak super, hele, tak jdeme dál. Já se chci tady prohledat šuplíky, doufám, že nějak ten spawn, jako v šuplíkách, zvětšili, což by bylo docela dobrý, což by se hodilo. Jak jsem viděl tady obraz Stray, jestli znáš tu hru, s jo. Tou kočkou. Vidím, no, tak to je dobrý, no. Tady je něco. Peníze! Moje! Ty jsi své peníze. Kufříky. A tak já nevím, tyjo, jestli když tam přidali tu nulu další na těch dveřích, tak jestli není třeba víc těch další. Dobrý, jsem tady. Ale když je... Ještě, že jsi to neviděl. Ty vole. A co se stalo? Uvidíš pak. Já se snažím nemluvit, protože já bych se pokadil. Světla? Jo. Asi jo, jde. Oh, to bylo hnusný ho takhle vidět. Už jsme tady viděli jako pár nových věcí, jako třeba nový obrazy, nový místnosti. Já ty obrazy jsou dobrý, pěkný teda. Akorát mně přijde, že ten kurzor jako trochu... Já jsem se nekouk. Ne, já jsem se kouk. Podél stěny, dobrý. Já jsem se tady sekl, židli. Tak, dobrý, jdeme dál. Debil, dobrý. Tak to bylo tak strašně tlač. Jo no. Ne, už ho budeme. Tak právě tady je ta nová animace, jakoby... Nová animace. Je to začátku jenom, že dělají pohyby, já nevím, prostě kamera. Ok. Uvíš. Nem? O. V. Aha. Oni nás to dali do... Ok, dobře. Nebudeme si stěžovat. Tak tady. Tady už musí být. Dobrý. Jo. To je ještě hnusnější. Ale ty ruce, že tam to? No tak. A takhle. Fuj. To je tajný. Ha! Co napadlo mě to furtlo? Co? Jsem mrtvej. Jak? Ha, tady už bude 50. Tady už je. No, to je nový právě. Hustý. Pěkný. Okej. Okay. To je strašně dobrý loot. Vždycky. Aspoň jsem naposlednil. No a ten má taky novou animaci. Jo, tak to a má takový... tady ještě to. Ty ruce má takový jako žele. Jako v té animaci, jinak... Ježiši. No uvidíš. Je to pěkný. A co? Okay. Oh. Okay. Aha. Super, no. Jinak pak, jestli to dám, tak tam je úplně super hudba. Jo. V tom shopu. Tak to dej. Do toho. 9, 1, 2, 9, 2.
Hele, obraz. Horsej. Horsej se jmenuje. Horsej. Jako hors. Jako kuň. Kuň, dobře. Aha, tak kuň. Takže. Čtvereček mám. Takže půjde to. Ale ono to půjde hezky. Trojúhelník. Ještě potřebuji trojúhelník. Ono to půjde 1, 2. Ono to půjde hezky, ten kód. Tady. Jo. Jo. Tak a máš kód? Takže je to. 1, 2, 2, 1, 2, 2. Mám ti napsat do chatu. 9, 1, 2, 2, 9, ne, nemusíš, nemusíš. 1, 2, 2, 9, 2. Máš to v chatu, 1, 2, 2, 9, 2. Já už to mám. Nice! Ok, tu hudbu? Jo, tady. Oh! To je hustý. Rádio Impuls, rádio. Ježiš, tu to je Bob, ne? A že potřebuje něco k jídlu. Že posledně vypadá strašně štíhle. Aha, že někdy rád klepe na zdi, aby jakoby vystrašil lidi. Takže to vysvětluje to klepání. Jo, to dělá on. Tak to je dobrý, no. Co tam je? Už tam dí. Tak. Ty chci vidět, to je nějaká... Tady mám právě ten klíč. Oh. A lidi, pokud chcete vidět, co je za tím dveřmi, tak musíte dát odběr a like na toto video. Jo. Jak to neotevřu, prostě ne. Jo. Lidi, jo. Jste dali odběr? Nedali podle mě. Tak jo, já to hodám. Bum. A už jsem tady teda byl, takže... A jo, tam máš tu kytku. Nedostanu očíme to tady. Ty krásu. Tady právě strašně úplně lootu. Dobrý. Pustí. Tušky, a tady když... Tušky. Já když si tuto vezmu, tak mě to vlastně vyhýluje úplně celý. A ty jsi vyhýlovaný, ne? Je, no nemám. Mám, nevím. Tak se vyhýlí. Kámo, ty hodiny jak tíkají. No. To je hustý. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Mají to pošéfaný. Jo, 65. O, zase? Žiješ? Jo, jo. Jo, takhle to, ne, to bylo úplně dobrý, jak jsi to držel. Co? Cože? Mhm. Okej, okej, dobře. Jo. Okej. Okay. Matnoucí je tady. Já to nej nebudu používat. Okej. Okay. Oh. Pacha. O, ruce zase. To dáš, já ti věřím. Jsi vždycky... Jo, máš to, super. Dobrý. O, oh, to je tady nový. Bacha, tam jsou oči. V další místnosti jsou oči. Okay. Je, ty jsou krásný, ale. Oh, aha, oni jsou tady. Co to je? Víš co, já to na ně použiju. Yes, vidíš to? Opravdu to smaže. Yes. What the fuck? To by je hustý. Oh, jsem neviděl. Oh. Jo, to už bylo i v tom starším. Oh, prvé. Ale to je pěkný. Jo, no to se mi strašně líbilo to prvé. To je mega pěkný. Mhm. Oh, kamo. To jsem nevěděl. 96? Ty to dáš? Come on! Není možný! 90! Protože tady všude tma. 97. 7. Jo, jde. Jde? Mhm. Jo, jde. Jakej? Normální. Jo, normální. Dobrý. Kámo, ty to dáš? Já se bojím. Ty. Kámo. 98. Kámo, to bude 99! Proč tak dýchám, když to hraješ? 99. 100! OK. Kámo. On jde. Co? Jde? Tak tam jdi do té stovky! Ne. Jdi do té stovky, to tě zachrání určitě. Já se bojím. Počkej, natáču to. Já se kouru z toho natáčím. Kdyby tě teď zabil před tou stovkou, kámo. Já to natáčím, dobrý. Mám tady vitamíny.
No, okej, okay, ale tak... Mám ještě k tomu kytku. Ježiši! A tak tam ještě konec, ne? Dobře. Oh, jo. Jsi na konci. Jo, to je úplně nový, Jo, nový? To je úplně nový, ale úplně, já tady nebudu vědět, co dělat. Já jsem tady ještě nikdy nebyl, ani jsem to nikdy neviděl, takže super, že je to nový. Jo, tam je exit! Tam je stejný. Jo? Já se bojím, já se tady musím schovat do skříně, no, do tutý asi, nebo já nevím. Ty tam můžeš jenom... vít. Já se bojím. A čiu, ty tam už můžeš vít. No, tam bude ty vole ten debil. Jaký debil? Ichtyl tam bude. Jaký Ichtyl? Jo, vlastně, já vlastně ještě budu muset zatáhnout za páku. Ježiši. Takže... Jakou páku? Tady páko. Ježiši. No tak... Když se na to prostě zkusím a uvidím. Tam jdi! No, mě dobře, zajímá, co tam bude za bose. No, kdo jiný, že? Takže tam bude novej. Bude tam novej. Ne, tu ten. Co? To si děláš zase! Ha? Jak to, že je tady znova? Co? On se to otvírá. Jak to, že se to otvírá? Já tady musím udělat tuto. Prosím, ať to neposadu. Tak kdyby jsi to posadl. To je všechno. To bylo 4. On tady ani není. On se vypařil. Je pryč? Jo, je pryč. Fakt? Teď tady nikde není. Proč se tady otevřelo? Já nevím. Tak tam máš asi jít, já nevím. Ta hudba. To je extra, extravagantní. Hmm. Hele, tam ti něco, tam máš něco na zemi. Baterie. Tam ti něco sbírat. Jo, musím tady sbírat baterie. Nějaký. Pustí, to jsi měl taky jednu, tam na zemi. Když jdeš zpátky, tak tam jsi měl na zemi jednu. A doprava. A tam máš jednu, Ne vpravo, a tady není. Ne, ale tam. Jo, tam. Dobrý. Jinak já mám v inventáři tady svíčku, kde, no, že má ještě v sobě nějakou prostě světlo. No. Ale nesvítí. O, tady je klíč. Máš klíč? Ty kráso, já to dohraju. Please. Když to dohraješ, tak já mu to dám do názvu, to všechno. Bude všude. Bože, z toho dohraješ jenom ty, ale já už bych se podělal. Ty měš nějakou elektriku, energie, výtahu. No, právě no. Dobrý, to jsou úplně všechny. Ale ne. On jde. Já jsem ho popralil. Tak to je super. Já jsem to chtěl říct, jako, Bacha, ale tam hoří, tam nechoď. Já jsem to chtěl říct, že tam je vylitej benzín, že bych ho mohl potepálit, jenom já jsem to neřekl. Jo. No, já jsem to nezapamatoval, kurva. Co jsi nezapamatoval? Tady tuto. Ty zase ten kód? No, já jsem si... 12292. Je trojka, pětka je zapnutá, sedmička je vypnutá. Devítka je vypnutá. Devítka je vypnutá, Takže? Jo! Máš to? Mám to. Konečně! Ne, prosím! On je za těma dveřma. Jdi tam, prosím. Počkej. Co je? Bacha na oheň. A kde je vůbec? No, já nevím. Dokud že nejde tam, tyhle. Jestli bude tady. Je před tím výtahem. Ne, jo, nejde. Máš to? Chtěli, máš to. Yes! Celebration jo. Time! Come on! Come on, my lip! Okay. Co? Aha. To je hustý. To je fakt dobrá hra. Ať udají Doors 2. Jo. Hustě. Co to má být? Pokračování. Tak jako potlesk pro tuhle hru. Takže z hotelu. Doors. Okay. Potlesk pro tuhle hru, to mě fakt pobavilo. Ne, no, dobrý. To jste na mě zaspíná. Přiště, dostali jste číslo 100. Ty kráso. Kámo!
Fuj, kde jsi, tu jsi v lobíčku? No, tak to byla hra Doors, tyjo. Hustý, tak počkej, já jdu taky, návrat do lobby jsem dal, ale teď nebudeme spolu, co? No, počkej, jsme spolu. Jsme spolu. Dobrý, to můžeš ukončit, ne? A dáš si tam ten odznak? Nemůžu, bohužel. Nemůžeš, jak to? Jo, nějaký se můžu, nějaký ne. Aha, škoda. Každopádně, jo, tak tohle už asi by bylo všechno pro tady tu hru. Hru Doors, já už dál nechci, já už nechci dál jako. Já to všechno můžu, tak jo? To mám. Na dně. Mhm. Oh, super. No, takže tohle už by asi bylo všechno pro tady tu hru. No a loučím se s vámi já a tady Mob Skeleton, takže zatím čus. Čau.